Tohle je DMP. A dneska uvidíte, proč jsem již na tomto serveru nenáviděný a proč mě chtějí zabít a dát do vězení. No nic, užijte si dnešní video. A taky si poslechněte, jak u toho zabíjení se vyjadřoval náš vládce. To je za kokotinu, ty tu lietaš jak kokot s nějakou mejsou. Tak nev to. Co chceš? Proč si mě tady zavolal? Takže zošli sme sa tu, aby sme spravili novú reformu. Budeme okradať našich vesničanov, lebo nám dochádza majetok. Aha. A mne sa to moc nelíbil upřímne, ten nápad. No ale nám sa... A čo má potom? Mňa to nezaujíma, že tebe sa to nepáči. Jak chceš, aj ty nám môžeš dať tvoj majetok. Kámo, já nic dál nebudu, hele, jakože se, Ale budeš, já se k tomuhle budeš. nepřidám, kámo. Fakt, promiň, já jdu teda pryč. Tak jo, Make. Teď jsem byl na poradě u našeho vládce Nefta a on řekl, že chce vzít majetek všem vesničanům, co tam jsou a všechno ostatní o ně připravit. Ale já to nechápu proč, jakože. To jsem nezjistil, ale... Můžeme se ho jít zeptat, jestli půjdeš se mnou. Pojď, jdeme se ho zeptat. Tak Make, pojďme se stěžovat k tomu Neftovi. Co to je? No čo Denix, kde mám môj majetok? Nedám ti žádný majetek. Prečo by si mi ho nemal dať? Nechci ti ho dávat, kámo. Jakú tu mám? Víte co, tak pojďte všichni za mnou. Dělejte, všichni po jednu Myslím, že... Nechte Makia být. Tak pojďte v to, no pojď. Tu lietaj, Já s tím mám mejsnu, Make. Poď. Ešte. No pojď. Poskopte ten jedný dom. Okej. Tak pojď, ne? Nevíš, pro koho vládneš, kámo. Ty nevíš, pro koho vládneš. Pojď, no pojď. Oni sú snad nesmrť. Musíme ho zabiť. Ne, tak to neskončím. Vincharge Pelli, okej. Co se tady děje? Okay. Poď, no poď. Čo ty, opäť tak mali stranu. Ty pojď sem, Horku. Poď, vykastrujte ho, aj keď už vajca nemá. Tak pojďte, oši. Pojď. Poď, no poď. Čo ty šikmal, ty kár? A zase odstreluje, jak taký chuj. Pojď. Poďte, vykastrujte ho. A berte mu jeho majetok. Vykradnite mu dom zatiaľ. Kámo, to nedám. No co utíkáš? No pojď. Utek straty. Má si z toho nášho majetku kúpiť pampersky. A zase odstreluje jak taký chudák. Nechceš sa už stať? Ne, kam, já si nikdy nevzdal. Nikdy si nevzdal. Bereme. Okay. Nemá totem. Mám hodně totému ještě, hahaha. Teraz sa vysmejí, že ste na piču. Zbite ho. No. Keď sa portneš, si gej. Tak keď použiješ mejsku, tak máš dať chalanu.
Keď sa nestáš, tak ti zabijem tvojho psa, ktorého nemáš. Ne, opváš se. Tak sa zle. Next. Čo mi našli ťa? OK, já se zdám. Čo, daj sa. Puška domy? Co ty tady děláš? Počkej, čo? Kámo. Domy, teď si byl můj kámoš. OK, dobře, fajn, já se zdám. Ty vole, já jsem nečekal, že takhle dopadne také. Já jsem myslel, že zabijem. Jo, jdeme. Ale domy, proč si... Tak jo, no. Ale stejně se od toho dostaneme. Žádné vězení, neřekl jsem vám to, ale žádné vězení si nevydržel dlouho. Za pár dní jsme venku.